Ve dnech 2. až 4. prosince uspořádala akciová společnost Kaučuk pro své odběratele dny koplenu, krastenu a krasolu. Zástupci odběratelů těchto komodit byli pozváni do prezentačního klubu Kaučuku, kde pro ně byl připraven odborný program. V úvodu každého setkání přivítal obchodní partnery magistr René Keller a pohovořil o organizační struktuře v akciové společnosti Kaučuk. Ředitel úseku strategie a plánování, inženýr Petr Zinger, poté seznámil hosty s výhledem Kaučuku dalších let a s novými trendy ve výrobě. Na dni krastenu informoval inženýr Trnění přítomné o novinkách ve výrobě polystyrenu. V polovině příštího roku bude uvedena do výroby nová výrobní jednotka blokového krystalového polystyrenu. Tento typ nahradí z velké části dosavadní vyráběné suspenzní typy. Bylo proto nutné seznámit zákazníky s principy výroby, rozdíly mezi stávající a novou výrobou, s novými typy polystyrenu a vlastnostmi, které budou mít. Dále se zákazníci dověděli některé novinky ze stávající výrobny. Jedná se například o typ krastenu 142, který byl vyvinut v loňském roce ve spolupráci s výzkumným ústavem, jde o vytlačovací typ, ze kterého lze pak snadno vyrábět různé obaly. Krasten FB28 se výborně hodí pro výrobu potravinářských obalů. Na trhu jsou stále více žádány typy se sníženou hořlavostí. Z nich má Kaučuk k dispozici vstřikovací typ krastenu 552 MF a vytlačovací houževnatý krasten 562 EF. Seznámení odběratelů s novinkami má na pomoci uplatnění těchto produktů na trhu. Den koplenu začal obdobně jako předchozí den, ovšem s jinými odběrateli. Inženýr Trnění hovořil o vývoji technologie výroby koplenu, pan Meloun o vyhodnocování vlastností spěňovatelného polystyrenu. Inženýr Zdich se ve své přednášce zaměřil na možnosti lepení pěnového polystyrenu na bázi kapalných kaučuků. Pan rektořík navrhl přítomným zákazníkům vytvořit sdružení zpracovatelů EPS, tedy spěňovatelného polystyrenu, které by inzerovalo svou produkci, použití EPS, jeho vlastnosti, využitelnost v oblasti stavebnictví, zateplování budov a podobně. Propagace EPS, například pomocí internetu, by měla oslovit především projekční ústavy, stavebníky, kteří navrhují zateplování budov, tak, aby se tento výrobek dostal do jejich povědomí. Pane Dvořák, jak oceňujete tento den koplenu? Čím vám byl přínosem pro váš podnik? Já bych začal takovou obecnou stránkou. Já jsem vždycky velice rád, když se můžu setkat se starýma kamarádama z dob výrobců polystyrenu. Takže jako pro mě první fáze je ta, že se setkám s lidma, který mám rád. Druhá věc je, že opravdu pánové, pan Jim Trnění, pan Jim Meloun, dávají perfektní informace, opravdu velice dobrý informace o zpracovatelském problému koplenu. Já jsem rád, protože ty nikdy na trhu nebyly a jsem velice rád, že jsou ochotni zveřejnit jejich zkoušky a myslím si, že jsem patriot českého trhu, takže se jejich pozice zlepší ještě na trhu. V průběhu třetího dne, kdy se hovořilo o krasolu, představil inženýr Suvčák technologii výroby kapalných kaučuků. Zmínil se o ceně krasolu, o konkurenčních produktech a podobně. Inženýr Pitela vysvětlil, co je to polyuretan, jak souvisí s kapalným kaučukem, jaké jsou jeho přednosti a zásady práce s polyuretany. Inženýr Čermák se ve své přednášce věnoval aplikacím kapalného kaučuku, krasol, jaké jsou výhody pojiv před jinými pojivy a možnostmi jejich využití v praxi. Odpoledne si účastníci semináře prohlédli výrobnu kapalných kaučuků a její laboratoř. Celkově se dá říci, že dny krastenu, koplenu a krasolu přispěly ke zlepšení informovanosti o výrobě, novinkách, organizaci, strategii podniku a obchodních vztahů se současnými i potenciálními zákazníky.